Tohle je 7 životních lekcí, které bych si přál vědět dříve, protože by mi ušetřili spoustu času, peněz a energie. Tohle video se určitě vyplatí dokoukat až do konce, protože se v něm skrývá obrovská hodnota. Tak pojďme na to. Lekce číslo 1. Určí si svou hodinovku. Tohle je hodně zajímavý koncept, který jsem vlastně slyšel od Navala Ravikanta, což pokud ho neznáš, tak je to takový filozof, řekněme, který byl v několika známých podcastech. Má i svůj vlastní podcast, ale já jsem ho viděl v podcastu u Joe Rogana a on tam vlastně zmiňoval, že už od strašně mladého věku se jako určil svou hodinovku, která byla vlastně dost přestřelená oproti tomu, kolik mu tehdy ti lidi byli ochotní zaplatit. Jenže ta hodinovka slouží k tomu, abys potom říkal ne těm věcem, které tě vlastně v tom životě nebaví a ty je nechceš dělat, ale třeba tě do nich někdo jako nutí nebo ti říká, že bys je měl dělat a je to takové to společenské, prostě jo, pojď tady s tím pomoct, protože něco. Ale v momentě, kdy ty si nastavíš tady tu hodinovku, tak dokážeš trošku filtrovat mezi těma věcma a začneš si vybírat ty, které jsou třeba pro ten tvůj život opravdu důležité. A to je něco, co já jsem fakt začal dělat a třeba pro to okolí to nemusí být asi vždycky úplně příjemné, ale v momentě, kdy jako mě někdo řekne, no tak pojď tady s náma někam na 5 hodin, pomůžem tam s tady tím a potom, jakože já už v tom vidím strašnou ztrátu toho času a toho svého potenciálu a jako pokud chceš v životě něco dosáhnout, tak si tohle podle mě musíš nastavit a tady ten způsob určit si svou hodinovku, dám příklad, pokud, já nevím, chodíš na brigádu a máš plat 150 Kč na hodinu, tak ta hodinovka může být klidně pětinásobek toho, to znamená 750 Kč na hodinu a pod to, pokud ta aktivita, kterou děláš, nemá větší hodnotu, tak prostě nebudeš dělat a jako možná se ti to zdá úplně šílený a mně se to poprvé zdálo taky dost šílené, když jsem o tom slyšel. A potom jsem si vlastně řekl, že to dává strašný smysl, protože on tam mluví o tom, že tehdy si tu hodinovku taky určil úplně obrovskou, jenže potom z dlouhodobého hlediska, když potom začal vydělávat ty peníze, tak vlastně ji daleko několikanásobně překonal. A strašně se mu to vyplatilo. To znamená, já se snažím tady ty věci filtrovat a prostě nedělat věci, které mě v životě nebaví a hlavně se s nich nic nenaučím a nikam mě neposunou za ještě třeba nějaké směšné peníze. To byla lekce číslo 1. Rovnou se můžeme vrhnout na lekci číslo 2, která je materiální věci nestačí. A tohle si myslím, že si asi každý musí vyzkoušet, aby to doopravdy pochopil, ale stejně to stojí za zmínku, protože tím nechci říct, že já nejsem jako takový ten mnich, co by žil v chrámu a nepotřeboval jako k životu nic materiálního, ba naopak si myslím, že ne, že bych byl vložen materialistický člověk, ale je to určitá forma motivace pro mě, která mě jako žene kupředu a rád si prostě koupím nějaký třeba i pro někoho možná overpriced drahý věci a mám tady ty sny, že bych jednou chtěl bydlet fakt jako v obrovském hezkém domě, řídit nějaký fakt jako hezký auto, ale ten point tady toho je, že pokud nemáš ten smysl v tom životě, tak tě ty materiální věci absolutně nenaplní. To znamená, pro mě je daleko důležitější, abych pracoval na něčem, v čem vidím smysl a zlepšoval se například v nějaké té aktivitě, než si kupovat každý den, každý týden nějakou novou věc, která tě uspokojí na těch 30 minut, když to rozbaluješ a potom jako na chviličku, když je to ta nové, ale potom si na to stejně vlastně zvykneš a prostě v těch materiálních věcech já absolutně nevidím takovou tu vnitřní hodnotu, že bych z toho byl jako dlouhodobě naplněný, tak jak když třeba se zlepšuju ve fitku nebo tady v tom projektu, jo, to znamená, to mi přináší úplně jiný pocit té jako satisfakce a prostě jsem za to daleko radši, dělá mě to daleko spokojenějším, to znamená, materiální věci jsou super, ale není to všechno a to je strašně důležité si uvědomit. Lekce číslo 3, když vyhráváš, tak ji nikdy nedojde dech a tohle je další úplně geniální lekce. Je to o tom takzvaném winning spiral, když se prostě dostaneš do toho, že se ti třeba povedou nějaký ty věci, možná to, nebo pravděpodobně to určitě znáš i z vlastního života. Když se ti prostě, máš takový ten, že se ti daří, tak tě nic nezastaví prostě, protože i potom, když přijde nějaká ta překážka, tak ty jsi schopný ji překonat na základě toho, že předtím se ti ty věci povedly. To znamená, máš ten winning spiral a prostě jdeš nahoru a sekáš tam jednu výhru za druhou a nikdy ti nedojde dech, prostě máš energii, stíháš toho strašně moc. A potom naopak, když máš takový ten špatný den, nic se ti nedaří, tak prostě i takové ty normální věci jsou pro tebe těžké a je to jako na nic. A to je tak strašně důležité se toho naučit využívat, když máš tady ten jako streak těch výher,
tak ty toho můžeš využít a prostě strašně to prodloužit a zrychlit si tím ten progres. Krásný třeba příklad tady to je ve fightu, jo? Což odbočím vyloženě do sportu, ale když třeba máme sparingy a prostě zrovna toho soupeře párkrát třeba dobře trefíš, tak to by fakt dehne dochází, že bys řekl, už nemůžu. Jenže když prohráváš, tak je to jako ba naopak, prostě jsi unavenější, říkáš, že je konec kola a tak dále. To znamená, tady ta pointa, když vyhráváš, tak ti nikdy nedojde dech, je úplně geniální a zkus si nad tím příště zamyslet, až se do té situace dostaneš. Je dobré s tím jako umět pracovat. Lekce číslo 4, a to už je lekce, kterou jsem tady v některém z videí určitě zmiňoval, ale strašně důležité je zopakovat, a to je úspěch je ta jediná pomsta. Je to jedna z nejhodnotnějších lekcí, které jsem se vůbec kdy naučil a fakt to mám jako zakódované v sobě. Dokonce jsem o tom mluvil i v jednom díle mého podcastu, který je na Spotify Hra života, ale úspěch je ta jediná pomsta, protože v momentě, kdy se budeš někomu chtít mstít za něco a budeš mu to jako předhazovat, tak on vyhrál. On vyhrál definicí toho, že ty hraješ tu jeho hru, prostě on, ty jsi ten, co na něj furt myslí, co ho má v hlavě a tím pádem ten člověk vyhrál na tebou. Jediný způsob, jak můžeš jako doopravdy skutečně vyhrát je, že ho úplně přestaneš vnímat, vlastně na to úplně zapomeneš a staneš se tak dobrým člověkem, tak strašně se zlepšíš, že vlastně on se potom jenom bude moc dívat na tebe, jak ty jako někde jsi a nějak vypadáš a nějak se máš, ale ty už vlastně ho vůbec nebudeš mít v té hlavě a úplně ho tím jako zastíníš. A to je ten jediný způsob, jak můžeš fakt vyhrát a někomu se jako pomstit, ale já bych to úplně nenazval pomstit, spíš prostě fakt někoho úplně jako odrůst. A potom tam jde strašně vidět ten rozdíl, tak jak to bylo, že jo, a je, protože ten progres můžeš udělat za rok, dva úplně neskutečný a posunout se někam úplně jinam v tom životě, zatímco ti lidi třeba můžou zůstat na úplně stejném místě. A potom ti lidi, kteří s tebou jako vyjebali v nějaký té části tvého života, tak vlastně si budou říkat, že to byla jedna z největších chyb v tom jejich životě. A jako je to taková zajímavá perspektiva, která vlastně ti může sloužit jako skvělý zdroj motivace. Takže určitě doporučuji si to takhle nastavit radši, než se někomu mstít za něco. Prostě zapomeň na ty lidi, soustřeď se na sebe a zlepši se. Předposlední lekce je lekce číslo 6 a ta zní: nutné věci ti přinesou ty největší výsledky. A tady mám jako několik příkladů z vlastního života, ale prostě je to tak. Ta nudná práce, ty nudné detaily, které se nikomu nechtějí dělat, ani mě se nechci dělat, tak jak třeba stretching, krásný příklad stretchingu. Komu se chce jako protahovat každý den? Já to chápu. Občas třeba máš chuť se protáhnout, jo? Nebo cítíš takovou tu jako náladu. Ale komu se to reálně chce dělat každý den? Mně teda jako určitě ne, ale prostě to dělám, protože vím, že ty benefity jsou tak velké, že to, že se do toho překonám a budu se 10 minut protáhnout, mi za to tak strašně stojí. Je to prostě prevence před zraněním, posouvá mě to v běhání, posouvá mě to ve všech sportech a tak dále. A vidím tam tak strašně moc benefitů. A to je ta realita toho života, že prostě musíš najít tady ty věci, které jsou sice nudné, třeba v určitých částech, ale vlastně ti strašně urychlí ten progres a strašně ti v tom životě pomůžou. A pro mě jsou to tady ty věci, jako je to například ten stretching, nebo třeba v tom tvoření těch videí, tak to můžou být fakt maličkosti, že v tom videu třeba přidám titulky, jo, nebo nějakou vyberu lepší písničku do pozadí. Prostě takové detaily, které vlastně už se ti jako nechcou dělat, protože třeba už to udělal hodně, prostě a tak dále, ale je to strašně klíčové a fakt stretching úplně top příklad, který mě to fakt tak neskutečně posouvá a i když se mi to chce dělat tak jednou ze tří případů, tak prostě dej si to do té rutiny a řekni si, je to přesně takové, jaké to je a prostě se protáhnu, protože vím, jaké to na mě bude mít z dlouhodobého hlediska ten vliv a to je to nejdůležitější. A poslední lekce, kterou tady mám, je taková pozitivnější a ta zní: neboj, máš čas. A tohle je strašně dobré si uvědomit, protože dneska žijeme v době sociálních sítí, žijeme v době, kdy nám přijde úplně normální, že v 18 má každý milion dolarů Lambo a vlastní barák, ještě ideálně dva koupil mamce. A prostě tady ta jako mylná představa o tom, co je teďka normální, nám jako ničí ty naše životy a já bych tady chtěl uvést na pravou míru, že to tak absolutně není. A ať vidíš jakékoliv z tady těch příkladů někde na sociálních sítích, tak za prvé si uvědom, že to je 0,01%. Já neříkám, že to nejde dosáhnout, ale je to absolutní prostě jako je to absolutní výjimečnost a není to tak, že to prostě má každý druhý. Jo? Podívej se kolem sebe, kolik takových lidí znáš reálně. A
Ono je to strašně potom lehké spadnout do toho, no já to nemám, ale nejsem dost dobrý, nestíhám nic, nejsem na tom jako... A to je špatně, protože ti to úplně zničí tu tvou cestu a prostě radši se fakt zaměř sám na sebe a uvědom si, že pokud, že ty seš ten jedinej, co ten svůj život může změnit. A i kdyby to mělo trvat 5, 10 let, já to tak beru, prostě pracuješ na tom svém charakteru a ta hra nikdy nekončí. Ty máš čas, dokud neumřeš, prostě se furt zlepšovat a... Ta hra skončí jenom, když se vzdáš, jenom když přestaneš chtít být lepší a to je ten jediný konec, jak můžeš přestat hrát. Takže ta pointa toho je, že máš vlastně na všechno čas, máš čas na to vybudovat ten biznis, máš čas na to se dostat do té formy a zhubnout. Prostě to jsou věci, které ti jako neutečou, ale zároveň na nich musíš začít pracovat co nejdřív a udělat ty malé kroky každý den a potom se ti to prostě časem strašně projeví. To je prostě klíčové si uvědomit a užít si zároveň tu cestu a začít vlastně fakt pracovat na sobě a nesrovnávat se furt s těma lidma, kteří většinou hrajou i nějakou jako prostě roli na těch sociálních sítích a já to i sám dávám na storyčky, že se snažím prostě tam dát i tu druhou stranu, i tu realitu občas, prostě nejenom furt jako ta přehypovanost, jo, motivace, ale prostě je tam i ta temná stránka a prostě je důležité se nad tím zamyslet z tady toho reálného hlediska, ale ten hlavní point je, že fakt na to máš čas a prostě je to jenom na tebe. Takže to bylo takové zakončení tohoto videa, pokud se ti video líbilo, tak budu moc rád, když hodíš odber a my se vidíme u dalšího videa. Běž se podívat na poslední video, měj se a makej, zatím, čus.